skříně. No já jsem samozřejmě jít nechtěl, ale kolegové z laboratoře mě přemluvili, do toho jdu. Takže první reakce určitě ne. Přesvědčila mě jednoduchá věc, že pokud jsme dělali nějakou osvětu o mikrobiomu, o probiotikách, tak asi je to jedna z takových těch nejlepších a nejlépe popularizovaných forem. Takže tady toto. No. Já se na to zeptám, že? Jako já se zeptám, jestli bude mi tu odvahu a nechá si mikrobiom vyšetřit. Jo? Jestli ho zajímá, v jakém stavu ten jeho mikrosvět je. Tak samozřejmě jsem nervózní, určitě. Jo? To je bez debat. Děkuji.